Dnes se hraje Švýcarsko-Finsko. Švýcaři jsou tady doma a usilují se o nějaký fantastický výsledek. V bráně Finska znovu Franz Tuohima a Retobera na straně Švýcarů. Úvodní boli jako vždycky Hishi a Lechtera. Hishi vyhrál nakonec, ne, nakonec mu sebral puk. Jeden z Finů. Teďka úplně volno na modré čeře, Melartova střela mimo. Švýcaři jdou dopředu. Hishi je Fiala. Fiala posílá puk na modrou a nerozuměl se s ostatníma. Hishi je už před brankářem Tuohimou, ale netrefil to, co chtěl. Tuohima má svůj z prvních zákroků. Která? Finové teď jdou dopředu. Pulkinen naházuje kotouč do bránu. To už má na modré Ruotsalainen. Ruotsalainen drží. Síla na Koivisto. Ještě dorážka. Ještě střela. Žije. Šance Švýcarů. A Fini znovu otočí hru. Karjalainen. Nahrával tam, ale... to byli. A ještě sám může jít před brankou Karlena, ještě dodrážka. Retobera si musel dát pozor. Ilomaki a Shervey. Shervey lepší. Andrigetto vybojoval a jede dopředu. Tady výborná přihrávka na Hase, střela tu Himama kotouč rukavici. No, zatím vidíme tak nějak vyrovnaný souboj. Švýcaři mají pár střel, Finové mají pár střel. Takže opravdu vyrovnaný souboj. Shervey tentokrát prohrál vůli Ilomaki, Manninen. Ilomaki, ozývají se fanoušci Finu. Jozi. Ilomaki. Finu znovu obrací hru s Sakari Manninen. Nahrává výborně a Retobera musel dát pozor. Haas, Shervey, Andrigetto. Andrigetova střela mimo. Fora. Zaneprázdněný Rimě Shervey před brankou. Mustonen, Haas. Ilomaki. Mustonen. Ilomaki. Nahrává na druhou stranu. Tam Fora překazil tu přihrávku, po které by Finové dávali do prázdné brány. Nikila. Andrigetto. Přihrávka na druhou stranu, Mozorová otočka a výborně Tuohima. Nikila. Leunen. Mustonen. Fora, Ilomaki. Honka. Mustonen. Ale Lechtera dává první gól. Jestli to teda byl Lechtera, myslím, že jo. Ne, byl to Leunen. Střela do protipohybu.
špatně bráněný hráč před bránou. A první gol, za který určitě nemůže Retobera. Lepší fenomena Bully Holka. Fenomen znovu útočí na roka před branku, spíš vedle brány a z pravého kruhu tam střílel. Další nahrávka před bránou. Tím tu Heimer musel zasahovat v této akci, Leffl. A jeho střel pokryl Lanka. Jenom znovu vrací hru. Tady výborná přihrávka na Rucolena, výborně ber. Jak zatím hodnotí zápas? Tak určitě. Fíni sice dali ten prvý gól, ale vidíme tam aj obrovskú aktivitu Švajčiarska, ktorí určite majú šancu na to vyrovnať. Teraz sa už dokonca dostalo do pásma. Uvidíme, čo sa udeje. Je. A další prekažená prihrávka od Melarta. Jo, to bylo naopak od Švýcarů a Melhart překazil, ale Švýcaři jsou znova při chutí útočit. Majko to, Žišier, Fiala střílí do Tojmy. Zatím tak měl vyrovnané akci na jedno, na jedné, tak i na druhé straně. Lechtera tentokrát proti Berčimu. Lechtera lepší, Netinen. A tady výborně vybojoval Kotouč. Tam byl Hoffman, nebo kdo to byl. Ou. Ostrý zákrok. Služil jednoho ze Švýcarů, musel hned se dá dokupy, protože tady byla obrovská šance Finu. Ještě jedna střela, ještě dorážka. A je to 2-0. Retobera absolutně nic neviděl. Z té otočky vytěžili nejvíc Finové. Juri Lechtera. Tam si Švýcaři nerozuměli v té rozehrávce a pak inkasujou po nepřesné přihrávce. Dva Mustonenové a Laivunen. A Laivunen lepší. Honka, Laivunen. Tam výborně sjížděl. To byl tam byl Mustonen zřejmě, ale další akce Mustonen, Laivunen 3-0. To byla senzační akce těchto bratrů společně s Laivunenem. Laivunen dnes 2 góly. No a co jsem říkal na začátku, už to není pravda. Z vyrovnaného zápasu se stává zatím takový celkem rozhodnutý zápas pro tuto chvíli. 3-0. Před koncem třetí třetiny, teda první třetiny, skoro Finové pravují skóre. Vší střel od Modré mimo. Vícer jsou znovu v akci Niederreiter, úplně volný for a může jít sám na to jimu, ale trefil jenom jeho rameno. Maninen, Skari Maninen. Finové ještě vystřelí jednou na bránu. A výborně Bera, ještě musel dávat poslední chvíli pozor. Sekundu před koncem jsme ještě provázovat. Ale je na 100% jasné, že tady už se nic nestane.
a uvidíme co. Uvidíme co uvidíme v druhé třetině. Jestli vyrovnání Švýcarů na 3-3, nebo bude pokračovat velmi dobrá hra Finů. Škoda, ale no. 12 ku 5 v podstatě 4 střely a máš jeden gol. No. Tak můžeš. Máme za sebou prvou třetinu, v které jsme viděli 3 góly na straně Finska. A už se nám začíná druhá třetina. Máme pred sebou ešte 40 minút, uvidíme, či Švajčiari dokážu vyrovnať tento nepriaznivý stav. Čo by sa teoreticky mohlo podariť. Švajčiari sa dostali do útočného pásma, Hirscher, Pulkinen mu vypichol puk a môže ísť dopredu, Natinen, Pulkinen. Pulkinen zblokovaná strela. Žáva na modru, Hojvisto. Mohol tam dojsť tečo. Pomedzi kruži a bude sa vylučovať. Presilovku si zahrá fínsky tým a na trestnú lavicu si pôjde sadnúť Josi za hakovanie. Fínsko má obrovskú príležitosť zvýšiť stav na štvorgólový. Švajčiari sa neoslobodili na dlho. Leiterová strela a fantasticky Bera pokryl túto strelu. Videli sme krásnu kombináciu Fínov a lenže Bera sa stihol dobre presunúť a zachytil tento puk. A Švajčiari sa tak budú brániť ďalej. Majú pred sebou ešte vyššie minúty oslabenia, ale teraz už sa im to podarilo. Môžu prestriedať, čo sa stalo. Vidíme, Fíni tam špekulujú s pukom Pulkinen. Fíni si teraz nerozumeli v tej rozhrávke a Šervi oslobozuje svoj tým, ktorý opäť môže poslať na lát čerstvé sily. Súboj pri Mantinelli, Nikila. Ojamaki. Maninénová strela. Vera musel zasahovať. Ojamakiho strela dorážka. Vera. Fínsko neužilo túto presilovku, Melartová strela, Bera musel vyťahnuť svoj betón, Juntila, Koivistová strela, ešte dorážka, Bera nemusel zasahovať, Rutsolainen mimo, Karjalainen, Rutsolainen, Koivisto, Antila, ale tu prečíslenie. Traja na dvoch, Vermin, príležitosti neprekonal finského brankára, Rutsolainen. Melartová delovka vysoko nad, Karjalainen. A Švajčiari môžu ísť, sami Niederreiter je tam, Niederreiter prenechal
k svojmu spoluhráčovi, teda snažil sa ho prenechať, ale fínsky brankár Tuohima mu v tom zabránil. Fínsko opäť úspešne na buli, ale puk má Fiala. Tento útočník s českými koreňmi teraz. Švajčiari mali príležitosť. A Švajčiari sa dostali do útočného pásma Fiala. Fialovo nahodenie prešlo len cez brankovisko. Tuohimu, ale bude sa aj vylučovať. A prestávku si tentokrát zahrá aj Švajčiarsko. Honka. Na trestnú lavicu si pôjde sadnúť Julius Honka. Zase tam. Tak. Zahakovanie. Uvidíme, čo Švajčiari vymyslia v tejto presilovej hre. Mellart oslobodzuje svoj tým. Weber. Prihrávka na Fialu, ktorý ide dopredu. A teraz má problémy, ale... Vylinul z toho a ešte príležitosť strel pomedzi kruhou a dorážka. Fantastický Tuohimov zákrok. Ak toto vypadá, že toto bol zákrok zápasu, Fiala ešte chcel zobrať puk Leterovi. Letera ho má, prihráva Korčulov na Marčisiho. Jeho strela neprišla, Nikila oslobodzuje svoj tým. Teraz Švajčiari mali obrovskú príležitosť znížiť tento stav a mohli zmazať tú nulu, čo tam majú. Praplán. Praplán Matčiny. Fiala mohol vystrliť, to sa nepodarilo. Honka. Už je opäť na ľadovej ploche. Honková strela bola vytečovaná niekde do rohu kluziska. Niederreiter. Niederreiter nedokázal vystrliť ešte dorážka. Švajčiari znižujú na 3-1, tak konečne sa im to podarilo. Tuohima prvý grad inkasuje v tomto zápase. A Nino Niederreiter ešte dáva švajčiarskému týmu urobiť niečo s týmto zápasom. To bol skoro vlastný gol. Tam sme videli, že Niederreiter byl zatlačený do brankoviště v podstatě až skoro a odrazilo se to někde od jeho chráníčů snad nebo od konce hole. Honka. Oyamaki. Maninen. Maninenová strela. Česně jo. Oyamaki. Ještě fíni příležitosti střílali z mladé. Josi zachytil puk. Moser, Hoffman. Hoffmanová strela, Tuohima musel použiť svoju vyrážačku a pokryl aj puk svojou lapačkou. Švajčiari získavajú aspoň tak útočné pásmo. Juntila. Juntila má súboj pri Mantinelli. Rucovajnenová strela a Bera fantasticky pokryl túto strelu. Vidno, že Fini po tom inkasovanom gole zvýšili svoju aktivitu. Karjalén chcel to prihrať na Juntilu, ktorý dostal puk. Tak napokon nie, má ho Genazi.
Haas. Prihrávka na Argetio a Tuohima. Fiala spálil od modrej a tu Tuohima kryje. Diaz. A Mucolén zachytil pri Martinelli výstrel Melart. Haas. Červy. Fora ešte zachytil ten puk, ale už ho majú Fini. Lajunen, Mucolén. Stále Mucolén. Prihrávka. Pred bránu a Fini vyhrávajú o 3 góly. Mustonen dorazil puk do opustenej bránky po nádhernej kombinácii fínskeho tímu. Vera nemal najmenšiu šancu. Diaz. Švajčari ešte môžu niečo vymyslieť tejto tretine, aspoň znížiť. A zakázané uvoľnenie. Hadzuje sa po lavici brankára Tuohimu. Na boli úspešný Švajčari, Fora. Mohol vypáliť. Jeden z fínskych útočníkov, ale to sa žiaľ nepodarilo. Pulkinen, príležitosti, ešte dorážka. Vera fantasticky betónom. Niederreiter. Niederreiter, ešte Švajčari môžu vystreliť na fínsku bránu, to sa nepodarí, pretože pri puku sú Fíni a už sa nič nestane. Ešte strela Vera pokryl a v tejto tretine sme videli 2 góly. Jeden gól na strane obidvoch tímov. A tak stav je 4-1 a nasleduje prestávka. Par 20-16. Třetí třetina začíná, 4-1 stav po druhé třetině, Finsko vede a všechno zatím nasvědčuje tomu, že si Fini z tohoto zápasu odnesou 3 body. Netinen, Lard, přihrávka v třebranku, ale Finům se nepodařilo dorazit ten kotoč, že zaberu, ještě musí dávat pozor. Byla jedna minuta o třetí třetinu, už tady mám zase šanci Finu. Finové uklovnili kotouč a střelu pokryla švýcarská obrana Fiala. Může jít sám na Tuohimu a nakonec ukličkoval. Snižuje na 2-4. No, kdyby přece jen ještě. Ještě Švýcaři se aspoň dostali blíže k vyrovnání. Ještě jim zbývá dvougolové banko. Banko, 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 banko.
Aha, aby skontaktovali, aby jsme dali ten kontaktní gól, tak jim furt chybí jenom jedna cifra. Finové vybojovali kotouč. Melarot nahrává na ne na ten útočí. A tato přihrávka nebyla úplně dobře vymyšlená. Kovis to pro ní musel až za svoji vlastní bránu. Vší šance Pulkkinen minul. Pulkkinen. Niedreiter. Hrávka na praplana, praplan, Niedreiter, Niedreiter už je v šanci, jeho střela na tu Vihmu. Tu Vihma chytá, Juntila, Lechtera. Která nakonec snažil se uklíčkovat obranu a nakonec ale Beru neuklíčkoval. Leffl. Niedreiter, Leffl. A je to 3-4. Leffl dával zpětně do mezi kruží a tím pádem zvyšuje na 3-4 a Švýcaři dávají kontaktní branku. Tak přišlo snížení od Švýcarů a můžeme jako čekat určitě možná nějaké vyrovnání, eventuálně i vítězství na švýcarské straně. Trochu jsem je totiž podcenil, protože Švýcaři zatím tady tu třetinu mají nejlepší. Finové už útočí, nahrávka výtvorně Bera. Teď je to hodně na Retoverovi, aby podržel své spoluhráče a aby přispěl nějakými Lindbom, Honka, Lindbom, jeho střela výborně Bera, Andrigetto. Šervej, Andrigetto. Hasova střela, výborně Tulhima. Jsem měl trochu problémy, ale nakonec Finové vyloží kotouč, Sakari Maninen. Hrava na modrou, tam je Lindbom, Juntila. Honkova střela mimo. Jak se Švýcarů, ale Juntila překvapuje. Haas, Fora, Haas, Fora, střela mimo. Ilomanki, Juntila. Už je v útočném pásmu. Stáváme se do druhé poloviny třetí třetiny. Ta ještě střela přišla na Beru a ten dával pozor. Hoffmann. Hoffmann byl tvrdě atakován. Maninen, Sakari Maninen, Juntila, Sakari Maninen, Juntila. Juntilova střela výborně Bera. Nahrává ještě na Foru. Moser, Diaz. Hoffmann, Moser, Hoffmann. Ještě stále Hoffmann jeho střela mimo. Nikila, Berčí, Hoffmann, atakoval Mustonenem. Diaz, Hoffmann, Mustonen, Maninen, Mustonen, Jozi, Skari Maninen, Mustonen, Moser, Jozi, takový zmatek, rozehrávka, posledních 6 minut a 45 vteřin do konce zápasu. Berči, Jozi, Berči, Moser, jo, Berči, Moser. Přihrávka při branku, ale tam nebyl nikdo, kdo by dorážel. Útok si berou, no, útok znovu od Finů. Klíčkuje, konec střela od Finu, ještě nahoru moc. Jedna přišla moc nahoru, druhou výborně zblokoval Bera. Švýcaři otáčí hru, můžou
Ne, konec nevystřelili. Oskar Maninan. Hrával do středu pole. Pulkinen. Výborně se otočil a vystřelil i na Beru, ale ten dával pozor. Šli Vermin, vypadalo to na faul, bude to taky faul. Merčiny. No a je to tak. Zahákování si půjde sednout jeden z finských. Myslím, že to nebylo bránce. Pulkinen. A Švýcaři dostávají do minutovou přesilovku. 3 minuty 20 vteřin před koncem. Obrovitánská možnost, ale Honka vyhazuje přes všechny čeny. První švýcarský útok přesilovce. Praplá nahrává na Fialu. Výborná střela, ale i blokovaná od finské obrany. Ještě 2 minuty a 30 vteřin do konce. Švýcaři zachytili ve středu pole Diaz. Diaz nahrává na Ilomaki, jako nezachytilého střelu. Weber, Fiala. Švýcaři nedokázali nakonec udržet pásmo. Tak Lajunen vyhazuje za Beru. Puk má Weber. Tady další šance, nahrávka na druhou stranu, ne. Ale Marčiny nakonec vybojoval, obtočil se kolem brány a tu jim měl co dělat. Poslední minuta, 12 vteřin před koncem třetí třetiny. Švýcaři jsou malej krůček k vyrovnání. Od vyrovnání. Jiši a Ruotsalainen. Ruotsalainen nakonec lepší. Ale Finové poslali kotouč jedno ze středního pásma. Ginazzi, Fiala a Švýcaři jsou šestky. Fiala výborně se vytočil. Kevin Fiala kličkuje. A to Hišiera, Hišierova přihrávka pro plán. Nahrávka při branku. A bude to přesilová hra. A Švýcaři dostávají ještě větší možnost než předtím. V podstatě budou hrát 6 proti 4. Arturu Colainen za hákování je na tesné lavici. A 45 vteřin před koncem, 46 vteřin před koncem budou hrát Švýcaři přesouvku 5 na 4, fora. Ale Finové vyhazujou. Zatím Bera nestartuje z brány. Jozy. Až teď. Tak Švýcaři jsou šestky, fora. Přihrávka na druhou stranu. Haas minul. Že? Tam. Ne, Kojvis se vyhazuje. Jozy. Trochu nevěděl, co mám říct, protože tam bylo hodně šancí. Niederreiter 8 vteřin před koncem ještě může přijít na střela. Oh, to byla obrovská šance. Ještě herčí, když je. A Švýcaři nakonec prohrávají tento zápas. 4-3. Velmi blízko, ale byli konec poslední minutě, poslední vteřině. Ještě tam mohl skórovat. Hiši je do prázdné brány, ale netrefil. Musí být obrovské zklamání. Tady jsme viděli ten průnik Kevina Fialy. Tady byl zlomovým okamžikem. Tady hned nastartoval švýcarské útočníky. Tady ten Mustonenův. Stanula přihrávka a dorážka. Tento gól možná mohl být mírně přeskoumán, zda tam nějak nevadil Lajunen